Ahoj, háčku linky, zdravím vás. Dneska vám chci ukázat takovou novou vychytávečku. Jsou to podtácky na hrníček, na kafíčko, na skleničku, na cokoliv. Tak, chvilinku se to háčkuje, chvilinku se to lepí, chvilinku se to zašívá. Je to taková kombinace různých technik. Vypadá to takhle zepředu, ale celkem pěkně i zezadu. Tak, a teď co budete všechno potřebovat? Potřebujete přízy, nějaký špagát, ať už je to značka, tohle konkrétně je teda značka Yarn Mellow, ale můžete mít i kordy, špagáty, mila, co ještě se prodává, bobiny samozřejmě, takže takovejhle nějaký špagát, tloušťka 3 mm. Jo, tentokrát je to ta užší varianta. Ne 5 mm, ale 3 mm. Já jsem tady tu přízi Yarn Mellow koupila na www.expresslaser.cz, tam já nakupuju ráda. Tak, to budete potřebovat. Potřebujete háček, já klasicky svůj háček číslo 6, celokovový, i když háčkuju z 5 mm, i ze 3 mm, šestku mám pořád v ruce. Potřebujete samozřejmě nůžky. Tady budete potřebovat dřevěný korálek nebo kterýkoliv jiný, nebo si tam ten korálek vůbec dávat nebo nemusíte. Můžete si tam dát svoji značku, záleží na vás. Mně se to takhle s tím korálkem líbí, zkoušela jsem to právě i s tím svým štítkem. Nevypadá to tak dobře, takže já jsem tyhle dřevěný korálky koupila. On to tam asi nebude vidět, ale je to takovej ten krám, kde jsou tvořivý věci. Teď nevím, jestli to bylo v Teddy, nebo jestli to bylo v Actionu. Takovej nějaký podobný krám. Jo, jinak je tam napsáno, že teda 13 mm mají ty korálky. To bude teda pravděpodobně tloušťka té dírky a musím říct, že... Ne, to nebude tloušťka dírky, to je blbost. To bude velikost toho korálku 13 mm, to je 1,3 cm, což tak vychází. Dírka je mnohem menší. Zrovna jsem chtěla říct, že se mi tam sotva vejde ta příze, trošičku se s tím trápím, ale samozřejmě jde to. Takže korálky potřebujeme. Potřebujeme tavnou pistoli, to bude taky jedna z důležitých věcí a samozřejmě potřebujeme jehlu a nit, na zašití toho konce, po případě jehlu na provlíknutí té příze, ale jde to špatně, takže se s tím možná budete muset poprat nějak jinak. Začínáme tak, že si musíte odmotat kus příze. A ono to takhle samozřejmě nebude vidět. Tohle dám na stranu. Tak, odmotáte si kus příze, protože potřebujete, já jsem si to tady označila tam, kde začnu, jo, jinak tam tenhle uzlík nebude. Ale změřila jsem to metrem, protože já to dělám na třikrát, když roztáhnu ruce od sebe. Já měřím 170 cm, to znamená, když roztáhnu ruce úplně od sebe, tak to je taky 170 cm, takhle třikrát to udělám. Dá mi to dohromady 5 metrů, 10 cm. Přeměřila se metrem a opravdu to tak vychází, ta příze má přibližně 5 metrů a těch 10 cm, jo? Tak. Takže to si musíte odmotat, tak aby vám to vyšlo, budete dělat 150 oček, já vám ukážu jak, 150 a potom se to začne zamotávat a to už se lepí tavnou pistolí. Jo. Takže uzlík si dám pryč, přibližně, myslím, že mi to půjde lehce, nejde, přibližně v těchto místech teda začnu, tak a tohle je ten odmotaný konec, a tohle je konec, který je navinutý na klubíčku. Tak, a jak začneme? Začneme tak, že když si položím takhle tu přízi, tak vrchní část je ta, která je namotaná na klubíčku, spodní část je ta, která je odmotaná, to je těch 5 metrů. Já si tu horní část dám dolů, to znamená překřížím si to, jo? Tady je vidět to překřížení. Dám tam takhle ze zhora tam dám háček, to znamená tím háčkem dolů. A teď to, co jsem si překřížila, to, co jsem dala dolů, dám zpátky nahoru. Jo, ale háček držím v ruce. Ono se mi to tady takhle překříží. A teď si můžu namotat. Na ruku vždycky budu mít namotaný to, nebo na prstě budu mít vždycky namotaný to, co je namotaný v klubíčku. A to, co je tady dole, to nebudu mít namotaný na prstě. To je ta příze, která je
To je těch 5 metrů, co jsme si odmotali, jo? Tak, teďka udělám jedno řetízkový oko, to se do toho nepočítá, takhle to hezky stáhnu. Tak, a teď mám připravený očko na háčku. Takže ještě jednou, vrchní příze, ta, co mám v klubíčku, spodní příze je ta odmotaná, já budu namotávat na prst vždycky tu, která mi vede od klubíčka. Tak, a teď ta spodní příze vždycky přehodím přes háček, naberu a protáhnu. To je celý fígl, jo, a jedu znova. Přehodím přes háček, abych tam měla dvě očka, naberu, protáhnu. Takže už mám dvě. Musíte počítat do 150, jo, trvá to asi 10 minut. Tři. Vždycky je dobrý si tuhle přízi jako chytit s tím, jo. Čtyři. Pardon, teď mi to vyjelo. Tak, čtyři. A ono mi to dělá takhle řetízek jakoby z obou dvou stran. Tady to teda vypadá trošku jinak, ale to je spodek, jo? Takže mám řetízek tady. Takže mám čtyři očka. A jedu zase. Nahodím, naberu a protáhnu. Pět. Šest. Jo, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Mám jich šest. Tak, já už to potom i dělám tak, že nenahazuju tuhle, neprotahuju takhle sedm, ale já si nahodím jednu a druhou. A potom už vím, že jenom stáhnu háček. Ježíš, mně se to nedaří na kameru, protože nemám svůj oblíbený postoj a poses. Tak, jo, nahodím jednu, druhou, ne, prostě nedaří se mi to. A stáhnu, a zase jedna, druhá, a jenom stáhnu. Jedna, druhá, a stáhnu. Kdo to tak nechce dělat, tak udělá jednu, chytí si to, nabere, protáhne. A ještě, jo, naberu, motá se mi to tady, naberu, chytím si to s tím ocáskem, a protáhnu a znova nahodím si na háček tak, abych tam měla dvě očka, naberu a protáhnu. Já jsem samozřejmě přestala počítat, jak tady kvákám. Vidíte, že to je i hezky pružný, takže třeba z té 5mm příze si dokážu představit, že byste se třeba takhle udělali ucho na kabelku, jo, vypadá to docela pěkně. Takže počítám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, zase nahodím, chytnu s tím ocáskem, 15, nahodím, chytnu s ocáskem, 16, nahodím, vůbec mě to neposlouchá, chytnu s ocáskem, 17, 18, ono to potom jde rychle, ono už to budete mít i v ruce, 19, 20. Já samozřejmě vám to tady nebudu ukazovat do 150, protože to je furt to samý dokola. Jo, takže takhle to potom vypadá, takhle vypadá ten ocásek. A teď vy potřebujete, kolik jsem jich udělala, 20, takže vy jich potřebujete 150. No a to já mám tady samozřejmě už připravený. Tak. Tak, tady to mám připravený. Takže takhle, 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 takhle je to dlouhý. Tak, možná když bych to změřila metrem, počkejte chvilinku. Tak to má nějakých 125 cm, ale teď samozřejmě tím, že ta příze pruží, tak to je takový jako, tak to je takový sporný. Tak, no a teď samozřejmě to začneme zaplejtat a zaplejtat to určitě budeme na, nebo zaplejtat, začneme to jenom točit kolem dokola, aby to vypadalo prostě jako šnek, jo. A ona je dobrý si na to vzít nějaký prkínko nebo nějakou desku, protože samozřejmě pracujete stavnou pistolí a vy budete po obvodu tam dávat tu tavku, to znamená, abyste si tady nezatavili linku, i když ono to jde hezky dolů. Já vždycky, než to začnu lepit k sobě,
Tak si takhle toho šneka zamotám. Já vám potom i ukážu, ze které strany začínáme a jak se vyznáte v tom vzoru, jo? Co k sobě lepíme. Takže já si to vždycky takhle zamotám. A to z toho důvodu, že ono už ta přízemí chytne jakoby ten směr, ten tvar, jo, ohne se mi po směru toho motání a pak se mi to lepí líp, jo, takže teď je chvíle, kdy teda si v klidu zapnu tahnou pistoli. Mějte samozřejmě u sebe náhradní náboje navíc, protože ono to tak nějak vyjde na jeden celý náboj, jo, že na to spotřebujete. Záleží, kolik tam toho budete dávat. Můžete to třeba vždycky přitavit jenom sem kousek, ale já prostě potřebuju, aby mi to prostě pořádně drželo všude, nemám ráda, když je něco někde odchlípnutýho. Takže já to tam dávám po celý tý dílce. Tak, mě než se nahřeje tavná pistola, tak budu ještě chvíli povídat, abyste neviděli, jak si u toho trápím, i když tenhle korálek mi šel docela dobře. Tak jsem si tady navlíkla ten dřevěný korálek. Když se podíváte, tak když to namotám, tak mi tady na konci zbydou dva konce té příze. Jo, to znamená, že spodní konec té příze bude dole, vrchní konec příze je logicky nahoře, ale na té vrchní přízi bude navlečený ten korálek, jo. Potom si takhle to zavážu, udělám klasickou prostě kličku, tak a ten konec já potom budu zašívat. Dotáhnu to, tohle to potom se zašije k tomu, jo, to se pak odstřihne, samozřejmě tady mám větší ten kousek. Tak a teď mám tam trošku od toho korálku se mi vydrolo, to potom očistím. Tak, teď si to klidně můžu rozmotat, ale vidíte, že už mi to pěkně drží. A teď jenom, abyste se vyznali v tom, jo. Tak, tohle je řetízek a zprava mám taky řetízek. Potom z té druhé strany to už nevypadá jako řetízek, jo? Všimněte si, to už je takový jiný vzor. Takže pro vás je důležité, abyste to motali tak, že jeden řetízek bude nahoře a ten druhý řetízek bude uvnitř té spirály. Tam já vlastně na ten řetízek budu dávat, budu si tam kapat tou tavnou pistolí a podél toho řetízku vlastně já budu točit. Jo, takže ještě jednou, mám vrchní řetízek, to bude, ten je vlastně vidět tady nahoře, tak, a potom mám řetízek, který je ze strany, do toho já budu dávat tavnou pistoli a tam já to budu lepit. A je hrozně důležitý, abyste to právě dělali na rovném povrchu, abyste to stáčeli a to z toho důvodu, abyste neměli tendence, jako aby vám to nedělalo mističku. Jo, my chceme, aby to bylo pěkně rovný. Samozřejmě ten začátek je vždycky nejtěžší, ale potom, když už se dostanete třeba do téhle fáze, tak už je to jako, tak už je to docela pohoda. Tak si to dá, jo. Ono to jako krásně na sebe a víte, že ta tavná pistole prostě drží okamžitě. Takže ono je to během chvilinky. No. Tak, asi můžeme začít. Už je relativně nahřátá. Tak, jo, takže vidíte, že mám ten, jo, už mi to jede, jo, na ten řetízek to tam dávám, nemusí toho být moc, tady na začátku samozřejmě trošku víc, už si klidně, tak, pořádně to tam zmáčknou, když by vám náhodou trošku té pryskyřice, nebo co to je, vyjel nahoru, tak ideální jsou kovové nůžtičky a takhle to tam zatlačit, jo? Tak, držíme začátek a teď dávám fakt jenom malinko, nemusí toho být moc, vždycky podél toho řetízku, si to vždycky udělám docela i dlouhý, abych to nedělala na 50krát, tak a motám, hezky na té desce. Vždycky, když dojdu do místa, kde už nemám lepidlo, tak si to zvednu a jedu dál. Takže zase lepím do toho řetízku. Ideální je nevybočit směrem nahoru, aby to lepidlo vůbec nebylo vidět ze zhora.
Ona nebude moc vidět ani ze spoda, teda když se to dobře udělá. Tak, ono se to krásně, samo, úplně se to točí. Hezky to tam jako padne, nemusíte se s tím prát vůbec. Je to skvělý vzor na to, jo. A hlavně tím, že tam máte ten řetízek, tak máte i jako velkou šanci tu tavnou pistoli tam dát hezky jako rovnoměrně a hlavně doprostřed. Tak a zase položím na desku a pomalinku stáčím. Tak. A hezky podél té desky, aby to bylo rovný, aby to fakt působilo jako podtácek a ne jako mistička. Jo, ale vidíte, že fakt to je krásně rovný. Tak. Náboj. Tak, jedeme dál. Zase točíme. Musím říct, že teda my ženský sice umíme víc věcí najednou, ale mluvit, u toho se soustředit na to, co dělám, není to úplně jednoduchý teda. Tak. Vidíte, že mi ani to lepidlo nikde nevylejzá ze zhora. Nikde není vidět. Vypadá to parádně. Tady teda malinko koukám, že mi to vylezlo v tom středu. Tam jsem dala víc. Ale zase asi nám to úplně nevadí, protože je to spodní část toho podtácku. Tak a jedu dál. Jedu dál. Lepidla tak akorát. Musíte si to vyzkoušet, no, podle sami sebe. Hlavně blbý je, tohle je blbý v tom, že se tady háčkujete se 150 očkama, i když je to fakt práce na 5-10 minut. 150 oček a potom prostě blbý nikam dáte lepidlo. A zkazí se vám to. Chce to mít prostě to trošku v ruce, no. Dělat to opatrně, nespěchat nikam. Tak. Se blížíme ke konci. Ta tavná pistola, to je opravdu výmysl tisíciletí. Já kdybych ji neměla, bych asi neexistovala. Ještě je to prostě rychlovka. Tak, ani jsem neměřila průměr toho podtácku, když to takhle slepíme. Samozřejmě, když byste měl někdo pocit, hned to změřím. Tak dejme tomu takhle 12 cm. V některých místech skoro až 13, jo. Když byste měl někdo pocit, že to je malý, tak samozřejmě přidáte oka a ta spirála bude větší. Jo, já když dám na to hrníček, tenhle je zrovna dost široký, má široký dno, tak ale i tak si myslím, že úplně jako dostačující. A samozřejmě plánuju udělat k těm podtáckům, uvidím, kolik mi zbyde příze, udělám 4 podtácky. A docela by se mi líbilo i jedno velký prostírání. To samozřejmě byste dělali úplně stejným způsobem. Ale kolik teda těch oček byste museli uháčkovat, to netuším. Když tohle má 150 oček a prostírání by mohlo mít třeba 35 cm v průměru. A tohle má 12. No, to nevím. To by bylo podle mě klidně až 500 oček. Vůbec bych se toho nebála. To by jsem samozřejmě musela vyzkoušet, no. A pak bych zjistila, že bych potřebovala ještě o 100 víc.
a musela bych to celý vypárat. Ale někdo to vyzkoušet musí, no, tak asi to budu já. A pak vám dám zase tip. Tak vidíte, že už tam mám korálek, takže už budeme na konci. Už budeme na konci. Tak. Drží to parádně, vypadá to moc hezky, ten vzor je na to úplně jak dělaný. Tak přilepím si to až do konce k tomu korálku. Tak. Tak, super. A teď je teda důležitý, aby ten korálek byl navlíknutý na té vrchní, na tom vrchním konci příze, protože spodní konec té příze, tak ten je tady, jo, to potom takhle vlastně vypadá. Ono se to dá hezky takhle posunout potom pod ten korálek, takhle, jo, a nikomu vám nevadí. Tak, no a teď poslední fáze, to bude šití. Tak, teď záleží samozřejmě na vás, jo, když máte takovouhle denimovou barvu, džínovou, tak já jsem zrovna k tomu sehnala úplně, jako bych řekla, identickou barvu nitě. Takže to je výhoda, že když to zašijete, tak to skoro vůbec není vidět, jo. Když byste měli nějakou třeba, to jsem viděla někde na Pinterestu nebo kde, podobný podtácky, taky tak nějak stočený do spirály, a ten konec byl zašitej a ten podtácek byl z bílý příze a bylo to přišitý fosforově růžovou, fosforově zelenou barvičkou. Musím říct, že to vypadalo úžasně, to je takový jako letní look. No a kdo by chtěl, tak si může klidně udělat i tady takový jako očko, to jsem taky viděla. Možná bych tu přízi takhle třeba spletla, tak i když možná ani ne. Tak, takhle, šlo by asi tady to zašít hned za tím korálkem, udělat si očko a zašít to tady. A možná by tam mohlo být takovýhle očko, jo, zbytek by se ostříhnul, jo, třeba na pověšení by to mohlo být, nevím. Samozřejmě se s tím dá dělat cokoliv. No, tak teď jdeme na to šití, to samozřejmě není úplně moje silná stránka, respektive nebaví mě to, samozřejmě to přišiju, ale nebaví mě to. Takže začneme samozřejmě ze zadu. Tak, uzlík jde dozadu. No. A takhle prostě. No, hned se mi to zamotalo. Hned ze začátku. Tak, to je vždycky, když prostě člověk točí video, tak se mu nedaří. Tak, no a teď to samozřejmě obšívám jenom tímhle způsobem. Jo. Takhle, aby se mi to hezky stáhlo, ta příze k tomu. Takhle jedu kolem dokola, furt dokavať nemám pocit, že už jako to tam pevně drží. Nebojte se to utáhnout. Tak, jo, takhle obšíváte, no a potom, tady nebudete 5 minut na mě koukat, potom je výsledek takovejhle. Mně se to zdá takový jako parádní, zase něco novýho. Tak jo, tak to je můj další tip, jak si vylepšit a vyzdobit domácnost. Mějte se krásně.